opravdové zločiny. Guten Tag. Ahoj, ahoj, ahoj. Už jsme zase tady s naším podcastem Opravdové zločiny. Ano, zdravíme vás. Doufáme, že se máte dobře. Že si užíváte volnosti, nemyslím jako z vězení. Nebo vztahové volnosti. Ale volnosti, jakože můžeme ven. Nádech. No a my asi dneska půjdeme rovnou k věci, což u nás není úplně běžné. Tady pán ve větru vedle mě se spraví. No já vypadám, jako kdybych prošla větrným tunelem a neumím to jako úplně spravit. No nevadí, dneska nemám den, nevadí, ale od toho tu nejsme, že? Jsme tu odpovídání. Ano. A já jsem si dneska připravila jeden hodně čerstvý příběh. A ty si minule mluvila o té influencerce. Ano. Která ta vražda není ještě vyřešená. Tak já mám dneska takový obdobný případ. Je totiž hrozně novej a mě strašně zaujal, protože je to masakr. A myslím si, že to potvrzuje takový to pravidlo, že často se nás ptáte, jestli se nebojíme toho, že nám někdy dojdou témata. Tak tohle je přesný případ toho a ukázka toho, že to bude trvat ještě hodně dlouho, nebojíme, než to dojde. Nebojíme. Budu teda mluvit o chlapíkovi, který se jmenuje Alberto Sanchez Gomez. Je to mladý kluk z Madridu ve Španělsku a ten v předešlých letech pracoval jako číšník, ale v tu dobu, kdy spáchal ten zločin, o kterým se budeme bavit, tak byl zrovna nezaměstnaný. V podstatě skoro celý svůj život vyrůstal jenom se svojí maminkou, která se jmenovala Maria Gomez, a celou tady tu rodinu zasáhla tragédie, kdy mu zemřel otec a v tu dobu bylo Albertovi jenom 15 let, takže ho vychovávala jenom ta matka. Co se týče toho Alberta, tak úplně počestný člověk z něj ale nevyrostl, protože začal být v dospělosti hodně problémový, měl problémy se zákonem a byl drogově závislý. Navíc to byl i násilník a svoji matku často napadal a mlátil. A nejednou to dokonce musela řešit i policie. Takže nám je asi všechno všem jasný, že vřelej vztah matky se synem to rozhodně nebyl. Gradovalo to až tak, že matka se začala bát o svůj život a nakonec se to dostalo až k soudu a on dostal soudní příkaz, že se k té matce nesmí přiblížit. Ale samozřejmě i přesto všechno jí z toho života úplně nezmizel, protože pořád to je její syn a on jí třeba volal, potřeboval pomoc, potřeboval peníze a nakonec se s ní i tak jako stýkal, ale bylo to jako dobrovolně ze strany té matky, nebylo to tak, že si ji třeba vloupal do domu a proti její vůli tam byl. Bylo to o nějaké domluvě. Každopádně po tom soudním příkazu, tak to bylo hodně vyhrocený, s tím Albertem to šlo úplně z kopce a začal dokonce slýchávat hlasy. A ty hlasy měl prý slyšet už okolo 16 let a postupem času to bylo horší a horší. A on prý dostával skrz televizi, třeba když se koukal na telku, tak on skrz tu televizi dostával prý tajný zprávy, které byly určeny jenom jemu. A ty tajný zprávy říkaly, že má zabít svoji matku. Od 16 let. Tohle se vám, no. No, a dokonce prý třeba, když viděl nějakého souseda, nebo se bavil se sousedem, tak v jeho hlava se vytvořila, že i ten soused ho nabádá tady k těm věcem. A dokonce prý vyhledal i odbornou pomoc a byl u psychiatrů a bylo to vždycky v nějakých intervalech, že tam třeba v té psychiatrické léčebně byl nějakou dobu, pak šel zase domů, pak se zase navštívil toho doktora, pak byl zase doma. Jako nebylo to úplně intenzivní ta léčba. Já bych jenom chtěla říct, že když přepínám občas kanály v televizi, tak mi to nabízí taky ten kanál, kde prodávají ty diamanty, takový ty šperky, že jo, prsteny, přívěšky a tak. A nebo tam jsou taky ty soutěže, jakože dejí dohromady těch 5 měst a vyhrají 1500 korun. Tak mám taky pocit, že mi ta televize vysílá jistou zprávu. To jo, měla třeba vyrvat ze zdi a vyhodit z okna nebo tak. Takže občas tam pod Prahově něco bude. Tam bude něco. Navíc teda on se musel odstěhovat od té své matky, tak potom, co se odstěhoval, tak bydlel různě po kamarádech, nebo skvotoval, nebo byl prostě na ulici, což samozřejmě vedlo k tomu, že začal brát drogy ve velkým a to stejný bylo i s alkoholem. Samozřejmě jeho hlasy v hlavě byly čím dál, tím víc silnější a podporovali to si myslím i ty drogy a i ten alkohol. A jak už jsem říkala, ty hlasy říkaly, zabij svoji mámu. Teď už se přesuneme do února roku 2019. To bylo Albertovi 26 a byl zrovna u té své maminky, které v té době bylo 66 let. Koukali společně na televizi a
A z nějakého neznámého důvodu se začali hádat. A o malou výměnu názoru teda ale rozhodně nešlo, protože během té hádky tak matku brutálně napadl a začali škrtit. To se stalo. Teď, o měsíc později, zhruba o měsíc později, bylo to v řádech týdnů, tak se začali kamarádi a rodina té Marie dělat starosti, protože oni dlouho neslyšeli. Ona nezvedala telefony, sousedí ji neviděli a tak se báli, jestli je v pořádku nebo jestli se jí prostě něco nestalo. A někde se píše, že to byla sousedka, jeden článek zase píše, že to byl kamarád, druhý, že kamarádka. Prostě někdo z těch přátel zavolal na policii s tím, že má strach o tu Marie, aby to jeli prověřit. Navíc si taky velice dobře uvědomovali, že je pořád na scéně její syn Alberto, který často napadal a je schopný všeho. Takže policie šla celou tu věc prověřit a jejich kroky samozřejmě vedly nejdřív do jejího domu, kde počítali s tím, že může být na místě ten její syn a mohl by třeba něco o matce vědět. Zaklepali a on jim nejdřív otevřel jenom přes takový ten zámeček, co bývá na těch dveřích a oni teda říkají, ať jako otevře, že jdou prověřit, jestli je tam jeho matka a podobně. On otevřel ten zámeček. A v nějakých článcích píšou i o tom, že on jak otevřel ty dveře, tak začal trtat na konec chodby a pak se vrátil zpátky. Jako taky pomatený jednání. Ty, kdybys tam přeložila to trtat? Pět. Utíkal. Jakože otevřel a pobíhal jako po té chodbě, jo? On utíkal jako na konec chodby a vrátil se zpátky k těm dveřím. Jej. Je. A takže policie byla vevnitř a samozřejmě se začala okamžitě vyptávat, jestli náhodou něco neví o jeho matce, případně jestli není doma, protože o ní už dlouho nikdo nic neslyšel. A on na to řekl, že ano, je tady, je mrtvá a jedli jsme ji společně s naším psem. O, ne, ne. Cože? Ano. Policie samozřejmě začala okamžitě celý ten dům prohledávat, protože nechápali, o co tady sakra jde, a při prohlídce našli lidské ostatky. Byly v podstatě všude po tom domě, a některé ty části toho těla tak byly třeba v lednici v krabičkách, další kousky a různé vnitřnosti tak byly v pytlíkách, nebo se válely jenom tak po zemi. A jestli vás zajímá třeba, co dělal s kostma, tak ty si schoval Alberto v šuflíku. Krabičková dieta dostává úplně jiný rozměr dnešním dnem. Ne, ale počkej, já jsem jenom chtěla, než to zamluvíme, já jsem jenom chtěla říct, že jsem se zamyslela teď nad tím, že on měl teda hrozně dlouhou dobu tyhle ty přeludy. Dokážete si jako představit, jako jasně, srandičky dobrý, ale dokážete si představit, že vám celou dobu ta hlava jako něco opravdu takovýhodle jako no, tak vyvolává to a běží vám tam jako hlasy, který vám říkají, že máte někoho zabít. Vy se s tím teda snažíte jako bojovat, chodíte do nějakých léčeben, kde to taky nebude žádná jako hitparáda. A prostě takhle jako vypadá půlka vašeho života. Vlastně vím si, on to měl od 16 let a tady ten incident se stal, když mu bylo 26, ale myslím si, že si to sám jako pohnojil těma drogama, že nevím, jak to úplně probíhá, když se jdeš takhle jako někam léčit. No určitě to bude zhoršovat jakoukoliv psychickou nemoc. Otázkou je, jak se s tím jako srovnávat. Jako jestli mi rozumíte, máte nějaký jako psychický problém a nikdo z vašeho okolí nemůže pochopit, jak vám je, když to jako nezažil. A vy z toho hledáte nějaký únik a proto podle mě šáhnete po těch drogách a tom alkoholu. To je pravda, abyste jako dokázali třeba vypnout tu hlavu, nebo já tady nechci být pro boha žádná ale jako máš, obhájkyně, něco na tom jako je, matkovrahu, no. Ale jestli mi rozumíte, když máte třeba depku, myslím v uvozovkách depku, máte blbej den, nevím, jste po rozchodu nebo něco se vám děje. Proseko teče proudem. Ano. To je pravda. Protože tím vypnete tu hlavu. A teď si vemte, že třeba oni ho nějak jako léčej, ale třeba mu řeknou, hele, no vlastně to nejde jako vypnout. A teď vy s tím jako musíte nějak naložit a jediný únik pro vás je ten chlast a ty drogy. A je pravda, že asi ten člověk neměl kolem sebe úplně lidi, kterým by se mohl svěřit nebo který by ho podpořili a pomohli mu. No, to máš pravdu. Takže víš, že ještě víc to jako prohlubovalo to, že je na to sám. A nenašlo se prostě jiný východisko, než to ještě řešit tím fetem a tím alkoholem. No, protože prostě jakákoliv psychická nemoc je hrozná a občas nám někdo z vás třeba napíše, že tím jako trpíte, měli jsme tady vaše příběhy, ve kterých se to jako řeší a děje se to. Ne, že ne, prostě ta hlava vydrží jenom něco a hold prostě někdo má, nevím, nějaký fyzický potíže, někdo má prostě psychický a ta psychika prostě je to jako těžký. A myslím si, že když vám jako nedokáže nikdo pomoct,
I když se třeba snaží, tak ono ve finále, chápeš, já když bych za toho přišla a řekla ti, že mě v hlavě jako naučí. Straší jako a říká mi to jako, zabiju svoji mámu. Když já se pomohla. Tak mi jako nedokážeš ale úplně jako pomoct. No ne, ale snažila bych se to s tebou nějak jako řešit a byla bych ti oporou. To jo, ale jak dlouho tě bude bavit se povídat o tom, že chci zabít svoji mámu, víš jak. Taky by ti došla trpělivost po 10 letech. Ty bláho. No. Bys mi řekla, no tak už je zap. Tak už je pro boha zap, ať už mám klid. No, jenom vložka. Takže začala ho teda policie okamžitě vyslýchat po tom, co našla tady ty hrůzy v tom domě. A celá tady ta hrůza se teda stala přesně tak, že svoji matku uškrtil a potom její tělo přenesl do její ložnice, položili na postel a začali rozřezávat na kusy. Rozřezávali ruční pilou a 2 kuchyňské nože ještě k tomu použil. Potom nastalo to, že začal odřezávat i malinký kousíčky, který si pak následně buď schoval do těch krabiček nebo do těch pytlíků a ty části těla své vlastní matky cca 14 dní jedl se svým psem. Jedli to společně. Znova opakuju, přece se to nevyhodí. To prostě děsí. A pokud jde o zbytek těla, tak to vyhodil do kontejneru. Jako tohle už teda jako neobhajuju, jo? Toto je extrém. Tohle už ne. Policie taky Alberto tvrdí, že si absolutně nemůže vzpomenout na to, jak matku rozřezal. A taky vyšetřovatelé sdělili veřejnosti, že Alberto teda trpí nejspíš poruchou osobnosti. A samozřejmě během toho vyšetřování a během toho, co je ve vazbě, tak pořád probíhá nějaké vyšetření ze strany psychologů, aby zjistili, o co přesně jde. Ti vyšetřovatelé se k tomu ještě oficiálně nevyjádřili, o jakou přesnou poruchu půjde, ale nějaká porucha tam jako 100% je. A pokud vás zajímá teda, co se týče trestu, tak jak už jsem říkala, tady ten případ ještě není uzavřený. On měl teďka, tuším nedávno, myslím, že v dubnu, tak měl stání a hrozí mu 15 let až do životí. A měl by taky odškodnit svého staršího bratra a měl by ho odškodnit 90 000 eury, což je asi přes 2 miliony korun. Co zvědavá, kdo na to jmenuje. Vysolíš bráchovi 2 míče za to, že jsi mu snědl mámu. Jo. Mm-hmm. Mě zajímalo, kdo to vezme. Takže no. To je ten případ. On je, jak jsem říkala, je to takový kratší a budeme to sledovat, protože i na mě to vyskočilo a já opravdu. Hele, a já mám pocit, že nám to i lidi docela posílali na Instagram. Jakože to je opravdu teď jako trendy případ. Takže děkujeme. No, ale abych vás neušidila, tak já jsem prostě přemýšlela, ten kanibalismus je prostě věc, která než mě fascinuje, ale nedokážu to úplně nějak jako pochopit. Neberu kanibalismus, samozřejmě jsou třeba i nějaký kmeny domorodý, u kterých je kanibalismus jako součástí, nebo je to součást nějakých rituálů, nebo jsme tu měli, že 5 letadla v těch Andách, kde se lidi museli uchýlit k tomu kanibalismu, aby přežili, ale tady tento typ kanibalismu moje hlava úplně jako nepobírá. A já jsem se třeba dívala i na kanibalismus tady u nás v České republice. A narazila jsem na zajímavý příběhy a budou fakt jenom kraťučky, jenom takové jako zmínky. A našla jsem zmínku o příběhu, který je známý jako Kohnův mlýn. A šlo tu o to, že v roce 1926 se odhalil případ, kdy jistý manželský pár, jmenovali se Dvořáčkovi, tak oni byli vůdci takové menší skupiny. A ti lidi, kteří byli pod jejich vedením, tak zabili 2 nevinné lidi a stalo se to v Třebíči. A postupem času se ukázalo, že tady ta celá skupina, tady ta organizovaná skupina Dvořáčkovejma, tak měla co dočinění taky s vraždami židovských židů, v podstatě židů. Tak Kohn je podle mě židovský jméno. Já jsem chtěla říct, židovských emigrantů a nemohla jsem si vzpomenout na to další slovo. A oni je měli po částech pojídat, ty židy, že zabili a po částech je pomalu pojídali. A dokonce se traduje, a je to prý pravda, že to maso těch mrtvých tak dávali v Třebíči místním obyvatelům. A ti samozřejmě netušili, že jí lidi. Tak to se prosím vás dělo. A potom, jestli vás zajímá, co dělali s těma ostatkama, tak ty házeli do řeky Jihlavy. A měli teda celkově asi na svědomí okolo 7 vražd, což není úplně málo. Jak lidi z Vysočiny umějí žít? Ty jsi z Vysočiny. Jsi z Vysočiny, no. A potom je tu paní němčinářko. No. Ralf Husse, což je prosím vás, on byl Němec, který ale často navštěvoval české území a hodně často pobýval na Klatovsku. A on dělal to,
že si vždycky vyhlídl nějakou romskou rodinu, se kterou se spřátelil a je to opravdu tak, on od nich kupoval jejich moč a exkrementy, protože si v tom liboval. Neptejte se mě, je to prostě nějaká úchylka a s těma... A je to ano, koprofíly měl a s tou močí, nevím, a on, já jsem se dočetla, že jako oni mohli i pít a podobně. A on se skamarádil s těma romskýma rodinama a... A on byl teda zatížený, že to ještě musí být jako romský. No to nevím. No, asi, no tak evidentně asi jo, vi. No tak bavil se hlavně tady, bral to o těch romských rodin, no. Asi byl nějak zaujatý na ně. A on vlastně tu moč a ty exkrementy používal k sexuálnímu uspokojení. Takhle. Můžete mi někdo... Ne. A ne, počkej. Jak využiješ exkrement? No tak řešili jsme... Sexuálním uspokojení. No tak řešili jsme to tady, že... když jsme řešili tuko profíly. Ano. Tak vem si, že pro ně to má úplně jiný význam. To je... Jakože myslíš si, že jenom jako pohled na to... Podle, je jako vzrušení, já jsem se třeba četla, že on tu moč právě třeba mohl pít a co se týče těch exkrementů, tak tam taky mohlo probíhat třeba nějaké pojídání. Nebo... Jako slyšela jsem historku o jistý známý paní z českého showbiznesu. Já nevím, se to mám říkat. Ježiš, řekni to. Řekni to. To je strašlivý. No. A ta měla ráda, jakože když se jako počurali při sexu. Mm-hmm. A, ale to nevím, jestli je pravda nebo ne. A že jako vyšší level, evidentně teda to, tohodle, já nevím, jestli tohle jako profily je, že já to nedokážu vysvětlit, ale to je hrozně nechutný. Řekni to. Já se fakt omlouvám, že jestli to posloucháte s dětma v autě, teď bych to asi jako přeskočila, protože to není dobrý, aby to vyprávili pak třeba ve školce. Dobře? A že si jako lehla pod skleněný stůl a frajer se na ten skleněný stůl jako... Ano, a to se dělá. No. Já jsem viděla, četla a viděla a vím, že se to děje. Řešili jsme to třeba i jako s kamarádama, jako s klukama, protože jsme nějak řešili filmy pro dospělí a právě jsme se jako o tom tak bavili. A přesně, skleněný stůl a kdyby jenom skleněný stůl vlastně se... takhle, já bych pochopila, že někdo má v tom opravdu jako zálibu. Že víme, že se často nechávají třeba lidi pomočit nebo pokálet. Je to, no, ano, děje ano. Se to. Ale nedokážu jako pochopit, ale mám za mě je ten pocit třeba ten, že těžký o tom mluvit. Ne, že je, třeba je to já, těžký to že jako třeba vysvětlit. Ti, že ti lidi, když někoho jako pokálí, tak třeba já, kdybych byla ten káleč, tak z toho mám... že já, kdybych byla ten káleč, tak třeba mě to dělá... Já si myslím osobně, kdybych v tom měla něco pozitivního, tak já v tom vidím to, že jsem ten mačo a já tě teď pokálím a ten podobnou je vlastně v roli takového jakýsiho jako otroka, který je ponížený jasně. Tím, že já ho pokálím. V tom případě ty exkrementy dávají smysl, ale nechápu, když si ty exkrementy prostě koupí od rodiny. No proto se ptám a napadá mě jenom jedna možná varianta a to už teda pochopit nedokážu. Přesně vás. Chápeš mě, ale? Já tě chápu. Chápete mě? Takže, o čem jsme se tam bavili? O čem jsme se tam bavili? No ale tak jako, dobře, prosím vás, vy, co vyznáváte tyhle ty praktiky, nepište nám, že to je normální. My to jako chápeme, respektujeme. Já, my jenom nedokážeme, je, víme... je to za mě teda hranice, za kterou já bych teda nešla, ale chápu to, dobře? Všechno chápeme, ano. My jenom nedokážeme jako pochopit a víme, co s tím asi jako dělal, ale naše mysl to nedokáže vstřebat. Chápeme to v rámci sexuálních hrátek, jakože se to děje, ale nedokážu si jako představit tady tohle. Podle mě poznáte ty lidi podle toho, když mají doma skleněný stůl. Jestli máte doma skleněný stůl v obýváku, jste podezřelí. My máme jídelní stůl, pořádně prosklenej. Takže gratuluju. No pojďme, tak pojďme už od toho, pojďme takže. Od toho. Situace se ale nakonec samozřejmě vymkla z ruky, jinak bychom se tady o něm nebavili, protože nezůstalo to jenom tady u toho, ale v roce 94 tak unesl 12-letou holčičku, kterou brutálně zabil, on jí doslova rozmlátil hlavu nějakým tupým předmětem a když se ta holka našla, tak měla odřezaný části masa, který on následně teda snědl, takže i tady byl nějaký kanibalismus. Nakonec dostal 10 let tady za tohle a pronesl jedno super prohlášení, že až zemře, tak ho máme prej sníst. Že by moc chtěl být jako snězaný. A tak to je sympatické. Takže tak. A takže to jsou takový malí kanibalové na našem českém území. Já jsem pak narazil na jedno jméno, který pak chci zpracovat takový velký, jmenuje se Ladislav Hojer. Mě zaujalo. To jsem řekla, to by byla škoda jenom tak zmiňovat. Ovšem,
jsem si říkala, a nevím, jestli jsi to někde řešila s kamarádama, my jsme s borcama někde řešili, hele, měla jsem jenom kamaráda, který hrozně často polemizoval nad tím, jak chutná lidský maso. A mě by to zajímalo, ale nezajímá mě to tolik, že bych jako si potom bádala. A já jsem vyhledala, jsem snažila vyhledat třeba ti známí kanibalové, tak samozřejmě se k tomu vyjadřovali, jak třeba to maso chutná. A měli teda, ten článek byl na Refresheru, tak měli článek o sériových vrazích a kanibalech. A já jsem tam právě našla jenom takový malý úryvky a citace toho, jak chutná to lidský maso. Tak třeba Jeffrey Dahmer tak tvrdí, že lidský maso chutná jako svíčková. Já si ve finále myslím, že bys ho nepoznala. Pozor, Albert Fish, tak ten si, my jsme o něm tady mluvili a jestli si pamatujete, tak on taky papal lidi a třeba genitálie a část hýždí, tak upekl v troubě. A když to pekl, tak k tomu přidal, pište si, slaninu a cibuli a pekl to zhruba 4 hodiny v troubě. A jak on sám pak jako následně řekl, tak prý to jako bylo perfektně propečený do zlatova a že na to nemá ani pečený krocan. Mm-hmm. A bylo to sladké jako med. Takhle to popsal Albert. Potom Japonec Issei Sagawa, můj oblíbenec, tak ten na lidském mase má nejraději to, že je bez zápachu a prý lidský maso je nejchutnější maso ze všech a hlavní je teda to, že nemá žádný ten zvířecí zápach, což on oceňuje úplně nejvíc. A třeba britský moderátor Greg Food, tak toho to zajímalo hodně, jak to masíčko chutná. A šel do toho po hlavě, protože si z nohy nechal odborníky odebrat určitou část masa, kterou pak zkoumali a zjistili, že teda lidský maso se nejvíce přibližuje jehněčímu nebo vepřovýmu. A on si potom od těch odborníků a těch vědců nechal udělat takovej plátek masíčka, který byl jako, že oni to zkoumali, aby zjistili jako ty chutě, složení a všechno. A oni pak podle toho ti věci sestavili takový plátek jako kdyby do hamburgeru, aby mohl ochutnat, jak chutná. No, já přemýšlím, jako jehněčí a vepřový je podle mě docela jako rozdíl. Já jsem jehněčí nikdy nejedla. Jakože říct, jako, že to chutná jako jehněčí nebo vepřový je jako, chápeš, to není jako Petr nebo Pavel. Jako chutná to po každý jinak, podle mě. A za mě teda jehněčí dost smrdí. Jo. Tak to by se jak je mladý, tak smrdí, já jsem to někdo to někde vysvětloval, takovou to je jako mléčný maso a to je, ono to jako smrdí, tak má to specifický zápach. Jasně. Ale vepřový a jehněčí. Jehněčí jsem nejedla, ale fakt ještě mohli přidat přišel, ještě trošku jako kuřecí to chutná. Ještě trošku jako kuřecí a trošku rybu v tom cítím. No ale prostě Greg Food říká. Já bych to třeba ochutnala, ale. Já never ever. Já jo, tak vy máte skleněný stůl a já bych ochutnala. No, Kemenika přišla kamarádka se podívat na psa a on tam měl ty granule. Jsem měla jako v hrníčku odsypaný granule, že jich dám. A na mě přišlo, že je ochutná. A já, jasně. A na mě začaly ty granule. A prostě tak to je jako kdyby jsme tady řešili. A už jenom třeba ty granule, pro mě byly moc. Takže lidský maso, děkuji pěkně, nechci. Jestli si třeba ochutnat třeba mateřský mlíko, chápeš? Tak to je to samý, že jo? To by mi vadilo víc. Já si dám radši to jehně. Radši jehně, nešli. Nešli? Já mám hlad. Fuj, teď se mě nechce jíst. Dala bych si hraňolky. Takže to jsem jenom tak, aby jsme to měli nějak uzavřený, protože jsem vás nechtěla odbít. Ale neskoušejte to, prosím vás. Prostě je to maso, evidentně dobrý maso a ne, mně se líbí ten nápad, ale že ti jako odeberou tvoje. Hele, radši takhle, radši ať pojídá sám sebe, než aby zabíjel kvůli tomu. Hele, a když to bude hnusný, vždycky to můžeš posypat grilovacím kořením. Přesně. Tak. A já mám pro vás. No, co máme? Mám pro vás strašáka z Belgie. Juhu. Slibovala jsem belgického strašáka, nemyslela jsem teda belgického jako strašáka, ale strašáka jako strašáka, chápete to. Mám pro vás Marka Paula Ilena Dutro. Tohleto jméno jsme zmiňovali v minulém díle, kdy jsme tady řešili Michela Fourniera. Ano, ano. A ten právě říkal, hele, já jsem prostě horší vrah než Marc Dutro. On byl nějaký pedofil, ne? Se tam ano, řešilo. Ano, ano. A tohleto, tenhle ten případ, který pro vás má obrovský přesah až jakoby do dnešní doby, jo?
Rok 1996 znamenal důležitý milník pro belgickou policii. V tomhletom roce se jim podařilo dopadnout Marka Dutroa, což byl muž, který jim dlouho unikal a na celou policii vrhal teda velmi, ale velmi výrazný stín, protože jim se dlouho nedařilo. Mark Paul, já bych to četla Ilén teda, ale... To naskakuje z vápu chlapa, to Ilene. Mark Dutro se narodil 6. listopadu 1956 v Belgii jako nejstarší z celkem 5 dětí. Jeho rodiče pracovali jako učitelé a Mark strávil dětství v Kongu, odkud se pak ta rodina stěhovala zpátky do té Belgie. Jak se později svěřil, tak to nebylo úplně sluncem zalitý dětství. Jeho rodiče ho často byli, v roce 71 se pak rozvedli, což Marka poznamenalo. On teda zůstal jakoby s matkou, ale spíš než s matkou bydlel jako na ulici. On se tak jako potloukal, začal pracovat jako mužský prostitut. Oženil se potom ve svých 20 letech, ale on potom sám jako přiznal, že svoji ženu byl, tak ji podváděl. A vydrželi spolu teda 8 let a z toho manželství potom vzešly 2 děti. A jednou z jeho milenek v té době měla být Michelle Martin, se kterou později splodil 3 další děti. Pár se vzal v roce 1989 ve vězení a rozvedl se taky spoza mříží v roce 2003, jenom abyste jako věděli, jak to probíhalo. I tak ale Michelle teda sehrála velkou roli v jeho životě. Markusův případ taky poukázal za mě na zvrácenost belgické společnosti i na vysokých postech, protože, hele, vy to pochopíte potom, až k tomu dojdu, jo? Ale říká se, že na každém šprochu je pravdy trochu a tady se bojím, že to bude platit dvojnásob. Mark byl mezi svýma známýma vedený jako nezaměstnaný elektrikář, který se o sebe ale vždycky nějak dokázal postarat. Ne vždycky to bylo teda legální cestou, takže díloval drogy, kradl auta a v podstatě nic mu jako nebylo proti srsti. Kradený auta pak převážel do tehdejšího Československa nebo Maďarska. Vydělat si svoji činnosti opravdu uměl, stejně dobře uměl i investovat, začal totiž skupovat domy v okolí Charleroi. A některý byli obydlený, jiný si nechával Mark pro svoje účely, to znamená, že některý jako pronajímal a některý prostě si nechal jako prázdný. Ukradení aut a prodávání drog ale nezůstal. V roce 1986 byl zatčen i se svojí tehdejší partnerkou Michelle Martin pro podezření z únosu a znásilnění 5 dívek. Trvalo roky, než došlo teda k nějakému rozhodnutí. V roce 1989 byl pár shledán vinným a Mark byl odsouzen na 13,5 roku za mřížemi. Možná, kdyby zůstal ve vězení podle toho vyneseného trestu, tak by se náš příběh odvíjel nakonec trošku jinak. Ale to je první nonsens našeho příběhu, jo. Mark byl propuštěn za dobrý chování. Připomínám, že byl odsouzený na 13,5 roku. Byl propuštěný po 3 letech. Chápete to? Po 3 letech. Za únos a znásilnění 5 holek. Za prostě únos, znásilnění 5 holek, 3 roky. Mhm. Místo 13,5. Což teda tu veřejnost už tu dobu jako hodně šokovalo. A dokonce i jeho rodinu. Jeho vlastní matka napsala dopis policii, že nemá jejího syna pouštět na svobodu, protože má určitě v plánu jakoby pokračovat v této činnosti. Nikdo ji nikdy neodpověděl a nikdo nikdy ten dopis neřešil. To jsou takový ty momenty, prostě, kdy si říkáš, co by kdyby. To je on teda začal po propuštění z vězení navštěvovat psychiatra, který mu teda na oko vyprávěl o tom, jak má jako špatný psychický stav a že málo spí a že potřebuje nějaký léky. Tak psychiatr prostě ani nemrknul a předepsal mu sedativa. A už asi trošku ne, tušíte, on to nepoznal, že je na Mark sebe. Neměl pro sebe. Ironie je, to za mě prostě celý ten případ je úplně nesmysl. Tohle, kdyby jako vyšlo jako film, tak si řeknete, dobrý film. A budete se u toho jako hodně vztekat, ale bohužel to teda není film. Policie si Marka nechávala v hledáčku, občas ho prej i jako sledovali, protože přece jenom byli jako podezřelej, něco v minulosti spáchal, tak co kdyby jako se teda hodlal splašit znova. Dokonce na něj policie nasadila informátora. A bacha, tomu se podařilo zjistit, že má Mark teda několik nemovitostí a v jedný z nich má vybudovaný bunkr. Vchod do toho bunkru byl ve sklepě logicky a byl zakrytý policema, takže nebyl na první pohled zřetelný. Informátor taky přišel s tvrzením, že se jedná o vězení pro dívky, který Dutro měl nabízet dalším pedofilům. Ne. Dokonce i tomu informátorovi nabízel, že za 3,5 tisíce dolarů se může vybrat nějakou mladou dlouhovlasou teenagerku.
Informátor prostě začal být na poplach, přišel na to policii, říká jim, je to tak, tak a tak, prostě smrdí to, dělejte něco, ale policie nic. Ne, ty ale... Nic, ale nic, jakože žádná domovka, prostě žádný výslech, nada. Byli tak relaxní k tomu. Nada. A tím, jak byli relaxní, tak nechali volný průběh něčemu, co se teda brzo změnilo v noční můru. V červnu 1995 zmizeli od svého domu Julie a Melissa. Právě po nahlášení jejich zmizení už musela policie teda zprávy o toho informátora brát vážně, takže ale navštívila dům Marka Dutroa, aby zjistila, jestli náhodou, halo, nevíš o zmizení prostě dvou holek. Během rozhovoru slyšeli strážníci tlumený pláč a křik, který jakoby se teda ozýval jako... To si nejste jistý, jestli je to jako zvenku nebo zevnitř, ale prostě je to takový jako tlumený, jo? Mm-hmm. Zeptali se na ten hluk Marka a Mark jim řekl, hele, to jsou holky prostě od sousedů, oni tady takhle prostě hulákají dnes a denně. A policajti, OK. Takže, policie prostě teda si to jako vyslechla a teď si říkáte, no tak třeba se šli podívat aspoň do toho sklepa. No. Nebo třeba to aspoň nějak jako podrobnic prohledali. Tak ne. Normálně odešli. Na zdárek. A přesně, jak si teď myslíte, tak to byla Julie a Melissa. Ty byly zavřený v tom bunkru, křičeli prostě jako o život, aby je někdo zachránil. A Dutro je teď díky tomu, že ta policie odešla, mohl dál nerušeně znásilňovat a natáčet si všechny tyhle ty hrůzy na video. A nic mu tak nestálo v cestě za dalším dobrodružstvím. Tentokrát k sobě přibral parťáka, Michela Lelivra. Spolu se vyhlídly dvě 11-letý holky. Eve a Ann se jmenovaly. Asi příjmení nemusím říkat, nebo Eve Lambrex a Ann Marshall, abyste to měli tak kompletu, který si prostě jenom užívali prázdniny. Muži nějaký čas sledovali, fotili a pak je nalákali k sobě do dodávky, tam je zdrogovali a odvezli do dalšího z Markových domů, který vlastnil, protože přece jen v tom jednom už měl obsazeno. Že? Ten bunkříček. A dívky skončily zamčené teda v jednom z těch jeho domů, tam je muži nějakou dobu znásilňovali, pak je zabili a pohřbili. Zakopání těl si vzal na starosti sám Dutro a přibral sebou novýho pomocníka Bernarda Weinsteina. Chápete to příjmení? Teď mě to úplně... Chápete to příjmení? Ty bláho, teď mě to úplně Bernard trklo. Weinstein. A já to zpracovám a říkám ne. To si děláš srandu. I přesto, že do svých činů teda Dutro zahrnul společníky, tak mu policie furt jako nebyla na stopě, naopak byla zoufalá, protože chyběly důkazy. Na tenkej let se dostal Dutro díky Weinsteinovi, který byl zlodějíčkem celý svůj život a spolu s Philipem Diversem ukradli dodávku. Mm-hmm. Tu pak policie našla opuštěnou a začala teda pátrat. A to se ale Markovi nehodilo úplně do krámu, protože přece jenom je tam nějaká spojitost. Oni najdou dodávku, tu teda ukradl ten Weinstein, teď ten Weinstein je jakoby kámoš toho Dutroa a mohli by se začít šťourat v tom, co se kde děje, co máš kde ukrytýho, není to jako dobrý. Pod záminkou přátelského setkání tak pozval teda Dutro k sobě domů Philipa Diverse, ten skončil zdrogovaný a oni ho jako vyslýchali s tím Weinsteinem, jako co si řekl policii, nebo co řekneš policii, co víš, blablabla, prostě ho tam trošičku tejrali. Do toho zapojili i Diversovu přítelkyni Benedikt, tý vysvětlili, že jejího partnera nepropustí živýho, pokud jako nezjistí, co všechno se policie od toho Diverse dozvěděla, protože on byl jako vyslýchaný, dobře? Jenomže ta byla docela vyčuraná, ta jim to jako naslibovala, jako jo, jasně, já to všechno jako zjistím, chci zachránit svého přítele, že jo. Takže jako teda půjde to zjišťovat, odešla z toho baráku a zdrhla. Samozřejmě, logicky. Ale nahlásila to na policii. Jo. Takže se nedalo nic dělat, protože Dutro věděl, že Weinstein je jediná spojnice s těma zlodějskýma kšeftama, tak ho musí prostě zabít. Dutro se rozhodl na týden propustit z vězení dívky, který byly nonstop zdrogovaný a hladový a doceli zavřel Weinsteina. Tam ho jako mučil, aby mu prozradil, kde má schovaný nějaký jako prachy ze svých jako krádeží a tak. On mu to prozradil, ale stejně nakonec teda Dutro Weinsteina zabil a zahrabal ho, nebo zakopal na zahradě jednoho ze svých domů.
Nakonec ale zjistil, že celou náročnou cestu teda podstupoval zbytečně, protože policie si nakonec dokázala dát 5 a 5 dohromady. A v prosinci 1996 byl Dutro zatčen. Bohužel v té době byly ty dvě holčiny. No. Ty první dvě, teď vám řeknu ty jména a já tady mám ty příjmení, ale je to Julie a Melissa. Ano. Tak ty byly pořád zavřený. V té celé. Ty bláho. On je pustil na ten týden, kdy tam mučil toho Weinsteina a ty holky jak byly pod drogama a on je jako udržoval hodně jako podvyživený a hladový, takže vlastně neměli ani moc sílu někde jako utíkat. Takže oni paradoxně týden chodili po tom baráku, jakože, ale neutekla ani jedna, jak byly prostě svetovaný. No a teď si myslím, že vás jako zatknou a vy máte doma prostě zavřený dvě holky. Takže poprosíte manželku, to je jako když ti mají krmit jako psa třeba, víš? A že teda by je měla krmit nebo dávat jim jako jídlo, protože o nich nikdo jiný neví, aby ty holky teda přežily. Jo, jenomže milá manželka řekla, trhni si. Ona teda upřímně potom vypověděla, jakože na to neměla na to koule, jakože jít prostě krmit ty holky vězněný, které budou prosit o tu pomoc a tak, že ona tam jako nechtěla chodit k ním vůbec. Výsledek byl takovej, že než propustili toho Dutroa, tak ty holky zemřely hlady. On teda potom ho propustili, pohřbili na zahradě svého pozemku vedle Weinsteina a bylo na čase najít si teda novou oběť. V květnu 1996 vyrazil na lov s Lelievrem a tentokrát jim osud do cesty poslal 12-letou Sabine Darden. Ta jela zrovna na kole ze školy, a když ji muži unesli ve svojí dodávce a skončila zamčená ve vězení, kde před ní teda hlady zemřely ty dvě holčiny. Do vězení k ní po nějaký době přibyla 14-letá Leticia Deles, která se vracela domů po návštěvě plaveckého bazénu, když byla unesená. A tentokrát se ale na policii usmálo štěstí. Při únosu Leticie se nachomítl svědek, který nejenže popsal tu dodávku, ale pamatoval si i část SPZky. God bless svědek. Tentokrát už policie ale nechtěla nic podcenit a když jim v hledáčku opět vyšel Dutro, tak prohledala jeho dům. Je už konečně. Skrz naskrz, ale nenašla nic, protože prostě byl ten bunkr schovaný, že jo. Dutro a Lelievre byli vzati do vazby a Dutro se ke svým činům přiznal. Mm-hmm. Podle médií teda, který v té době už o tom jako začali psát, protože to bylo hrozně mediálně sledovaný. Opět, má to příběh, že jo? Mm-hmm. Tak byl dokonce pyšnej na svoje činy. Nakonec policii ukázal i vězení, ve kterým byly stále Sabine a Leticia, obě znásilněné, zdrogované a hladové, ale přežili. Živí. Našli je živý. Christa. A přiznal se teda i k dalším obětem a policii dovedl k hrobům všech těch dívek i toho Weinsteina, nebo těch dvou dívek a Weinsteina. Mm-hmm. Při domovní prohlídce pak policie našla hromadu pornonahrávek, které si Dutro natáčel. Vyšetřování postupem času ukázalo, jak moc temný případ se ale začíná rozkrývat. Je teda pravda, že ta policie jako v podstatě přišla tolik věcí, že strašně. To je jako napěst, až je to jako neuvěřitelný. Nejenom, že se teda ukázala pravda o nepovedený návštěvě policie, která nereagovala na ten křik těch dívek, ale ukázalo se taky, že sama Dutrová matka psala policii dopis znovu. Takže jim napsala dva ty dopisy napřed, ať ho nepropouští a pak po druhý, že má teda šajn o tom, že její syn unáší dívky a vězní je ve svém domě a ani na ten nikdo z té policie prostě nereagoval. Špičkou ledovce potom byla informace, že v době, kdy unesl Eve a Anne, byl pod policejním sledováním. Ale pozor, to začalo v 8 hodin ráno a končilo v 18 hodin. Co to je za sledování? Chápete to? Takže prosím tě, mezi 8 a 18 nic nesmíš, ale po 18. Šábes. V případu tím pádem se to začalo celý jako hrozně zamotávat. Soudce, který měl dohlížet na vyšetřování případu, byl viděn na benefičním večeru pro pozůstalé těch obětí. Mm-hmm. A tím tak strašně rozčílil tu veřejnost, že byl odvolán a na jeho místo nastoupila neskušená Jacques Langlois a ta od té chvíli, co se ujala toho případu, tak vlastně se to nikam nepohybovalo. Jakože žádný nový prostě informace, žádný prostě posuny. A lidem docházela trpělivost. Všechno vyvrcholilo velkým protestem, který se konal v Bruselu. A kterýho se účastnilo 300 tisíc lidí. Jakože 300 tisíc lidí. A teď se vracíme k tomu příběhu z minulého týdne. Nebo ne z minulého týdne. Prostě minulý díl,
kdy jsme řešili toho Michela Fourniera a že matka jední z těch obětí pomáhala spolu pořádat takzvaný bílej pochod. Tak a to byl on. Aha. A byl to prostě teda pochod za ty zmizelý a zavražděný děti. Mhm. Dobře, ale zároveň teda v rámci toho pochodu vyzývali k reformě belgického systému podmínečných propuštění a žádali zákonodárce, aby zajistili, že když už je odsoudějí za trestný čin, jako byl odsouzený Dutro, to znamená za únos a znásilnění dívek, tak přece nemůžeš mít nikdy nárok na podmínečné propuštění. Neva Eva. Přesně no. Chápeme. A začalo se spekulovat, proč teda došlo k tolika chybám. Jestli třeba toho Dutrova kryl někdo vysoce postavený, což by se jako nabízelo, protože ty policajti tam byli a nic se jako nedělo. Chodili dopisy, nic se nedělo. A dokonce tomu nasadil teda korunu sám Dutro, který prohlásil, že není sám, ale že je členem celé skupiny pedofilů a někteří jsou vysoce postavení členové vlády a policejního úřadu. Odvolaný soudce Jean-Marc Connerot jezdil opancéřovaným autem a s ochrankou v zádech, protože na snad každý úřad, který se tomu nějak věnoval, tomuhle případu chodili jako výhrušky smrtí. Že ty lidi byli tak vytočený, a to se nedivím, ano. Že prostě už toho měli jako dost. A ty, když zjistíte, že ho jako kryl nějaký prostě vysoce postavený pohlavár, který jako řekl, no tak ho řešit nebudeme, protože prostě je to kámoš, nebo protože já chodím někam znásilňovat děti. To je prostě strašlivý. Celý 17 měsíců trvalo, než policie vydala oficiální zprávu, ve které popřela jakýkoliv napojení Marka Dutro na politiky nebo policii. Zpráva, která teda vyšla v roce 98, tak veřejnost úplně jako neuklidnila. Sám Mark se rozhodl, že už toho bylo dost a jednoho krásného dne, prosím vás, byl u soudu. A měl tam jít na nějaké jako slyšení a on prostě policajtovi, který dohlížel na něj, ukradl zbraň. A utek. A teď, chápete, teď prostě máte takovýhle frajera teď okolo jenom průšvihy a Fred vám zdrhne. Takže během pár hodin bylo v ulicích na 5000 policistů. Došlo k uzavření hranic s Francií, Německem a Lucemburskem. A Dutro byl nakonec dopadaný v parku. Nicméně veřejnost logicky chtěla vidět padat hlavy, takže policejní ředitel po nezvládnutý akci rezignoval. Tak či tak trvalo až do roku 2004, než doopravdy začal soud. Markem Dutroem. To je neskutečný příběh tady tohle. A bude to gradovat. Přestože se Mark Dutro přiznal ke svým činům, tak pro nedostatek důkazů byl obviněn z vražd Anne Marshall, Aife Lambrex a Bernarda Weinsteina. Říkám to proto, že ty dvě děvčata, který umřeli hlady, on jakoby nezabil. Jestli mi rozumíte, jako z právního hlediska. Nebyla únos, to vražda. Jasně, věznění, jasně, znásilnění taky, ale nezabil je. Nicméně už toho tak jako měl na triku dost, jo? To prostě vůbec není jako o čem. Zabil vědomě určitě tři lidi, k tomu se přiznal. Dokonce měl teda na triku krádež teda auta, logicky únos, vraždy, tři znásilnění, pozor, tři znásilnění na území Slovenska. Tím se přiznal sám. Ty brdě. Michelle Martin byla obviněna z účasti na jeho činech, protože ho kryla samozřejmě, nikdy to nenahlásila. Situace byla v té době tak vyhrocená, že policie vydala zákaz zveřejňování fotek Marka Dutroa. A u soudu byl jak on, tak i Michelle za silným plexisklem. Oni byli v takové jako buňce. A nebylo to proto, aby oni někomu neoblížili, ale aby někdo neoblížil jim. Že oni dokonce, já jsem opět si o tom hledala nějaké jako články a opět to prostě v té francouzštině, víc než v té angličtině. A ta Michelle byla svýho času nejvíc nenáviděnou ženou země. Protože prostě to kryla. Tak věděla a to, věděla, že tam ty holky hladoví. Že frér prostě unáší holky, vězní je, znásilňuje je, natáčí to a frérka neřekla ani popel. No, takže i ona potom podle mě musela mít nějakou jako ochranku. No a teď počkej, jo, a Dutro teda pořád, i přesto, že teda policie už vydala nějakou oficiální zprávu, že je jako lže a že není součástí něčeho většího, tak furt tvrdil, že existuje prostě kruh pedofilů na vysokých místech, pro který on jako pracoval. Pořád si stál za tím. Trošku si myslím, když se zamyslíte nad Jeffrey Epsteinem, který v podstatě jako prodával
na něj se taky dostaneme, nebojte se nic. A ten paradoxně to jako zatloukal, protože se těch vlivných lidí bál. Mm-hmm. Tak proč byste to jako říkali? Přece teď Jeffrey Epstein dopad tak, jak dopad. Jsou tam nějaké jako otazníky, jestli ho někdo nemohl zabít, protože na spoustu lidí věděl spoustu věcí. Tak přece, když byste je jako věděli, ale tak je řeknete. Nebo jste stichá, aby po vás nešli. Nebo jo, rozumíte mi. Jako, neměl co ztratit hlavně on. No nevím, jako, no ale tak mě mohli ho zabít v tom vězení, že? Jako toho Epsteina. Víš, jakože já bych jako, když máš proti sobě jako nastoupený, jako důležitý lidi, nevím, jestli bych se do tohohle pouštěla. Každopádně, teď jsem se tady ztratila, jo. 3 dny po se, jo, se po tom konci soudního líčení porota radila, než uznala Dutrová, Martinovou i Lelievra vinnými. 4. obviněný byl údajný Dutrov komplic. A byl to velmi vlivný podnikatel, Michel Niho. A ten byl odsouzený teda jenom za nějaký jako dealování drog a nějaký jako, že jsem tam krádeže, ale nic víc mu jako nepřišli. Byl odsouzený na 5 let a propuštěn byl po 2 letech. Sám o sobě tvrdil, že je belgickým monstrem a má dostatek informací ke svržení vlády. Opět. Ale nic z jeho tvrzení se zatím podle policie teda nepotvrdilo. Jedním z těch nejemotivnějších momentů celého soudního procesu byla pak konfrontace Marka se Sabin, který v době únosu bylo 12 let. Oni je prostě konfrontovali toho soudu proti sobě. Museli být ale hrozně stateční ty holky. On vypověděl, že jí nechtěl nikdy nějak víc ublížit, že naopak ji chránil před zlým šéfem. Při popisu těch činů, který si teda na svých obětech dopouštěl, se Paul Marshall, což byla otec jedný z obětí, v soudní síni zhroutil a musel být převezený do nemocnice. Muselo to být hrozný, hrozný to soudní líčení. Mark Dutrow byl v roce 2004 odsouzen k doživotí ve vězení. Měl teda docela štěstí, že trest smrti byl zrušen rok po jeho zatčení. Mm-hmm. Michelle odešla s trestem 25 let vězení, stejně jako Lelievre. Michelle byla nakonec podmínečně propuštěna po 16 letech odpykaného trestu, což veřejnost hrozně pobouřilo. Opět prostě o tom psala média a lidi šli do ulic a bylo to jako hrozně fakt jako vyhrocený. Podmínkou jejího propuštění bylo, že se nikdy nesetká s pozůstalými obětí jejího muže a po odchodu z vězení začala žít v klášteře v Melon. Našla jsem s ní rozhovor. A Lelievre má být nakonec podmínečně propuštěn po 23 letech vězení. Jo? Mm-hmm. V roce 2013 se pokusil Mark Dutrow žádat o prominutí části trestu, ale jeho žádost byla zamítnuta. Už jen to, že se pokusil o něco takového požádat, způsobilo v ulicích velkou vlnu protestů. Jako ruku na srdce, tak ani potom odsouzení těch 3 lidí, přece ta veřejnost nemůže být v klidu, když vlastně nemá odpovědi na ty otázky. Mm-hmm. Ty nevíš, jako jestli on mluvil pravdu, jestli nejsou ještě někde nějaký oběti, on to z těch vrahů občas vylejzáš po spoustě let, když chtějí být zajímavý, nebo prostě potřebují vyjednávat. Do toho přemýšlíte nad tím, jestli opravdu není součástí něčeho jako většího, kdy prostě, nevím, nějaký vysoce postavený prostě politik nebo policista nebo šéf policie prostě nehraje roli v takovémhle případu. Nechcete to, nechcete v tomhle žít. Případ je v zemi běžně popisován jako nejhorší od druhé světové války. A dokonce pozor, víc než 1/3 Belgičanů s příjmením Dutro požádala o změnu toho příjmení mezi lety 96 až 98. Tyba. Což se nedivíme. V roce 2018 mám tady takový updatey, jo. Předal právní zástupce Marka Dutrow a rodinám jeho obětí dopisy svého klienta, ve kterých jim nabízí setkání a odpovědi na jejich otázky. Všechny rodiny shodně nabídku odmítly, prej už chtějí jako normálně žít a neotvírat starý rány, což chápeme. Nehledě na fakt, že by se mohlo jednat trošku jako o tah, aby jako získal možnost vyjednávat o nějakým podmínečným propuštění. Takže všichni ho jako poslali do háje. V říjnu 2019 vyšli do ulic 10 000 Belgičanů v rámci takzvaného černého pochodu, což je jakoby pokračování jako návaznost na ten bílej pochod, aby protestovali proti schválení nového psychiatrického posudku, který požadovali právníci Marka Dutrova. A na základě toho posudku chtěli zkrátit ten trest. Ta veřejnost nechtěla, aby vůbec procházel nějakým psychiatrickým vyšetřením, že jako to je na hlavu, protože budete pouštět, prostě něco proved, bude sedět. V
Vtipný je, že výsledek toho psychiatrického posudku měl být znám v květnu 2020. Odborníci měli teda určit, jestli je pravděpodobný, že se Dutro dopustí trestního činu znova a posoudit, jaký dopad na něj mělo to zadržení, on je v samovazbě, posledních 23 let. Celá akce nakonec nabrala zpoždění kvůli pandemii covidu, během kterého nemohli ty odborníci navštěvovat to vězení. V roce 2021, čili letos, prohlásil jeden z právníků Marka Dutroa, že nebudou žádat o podmínečné propuštění. Odborníci totiž vydali 90-stránkovou zprávu, kterou sestavili tři psychiatři a měli teda za úkol posoudit to duševní zdraví toho vězně. Podle toho posudku je Dutro sadistický psychopat, který nemá ani trochu výčitky svědomí z toho, co udělal. A zpráva jednoznačně uvádí, že je potřeba upustit od procesu žádosti o podmínečné propuštění. Takže kruh se uzavírá. No, ale furt nevíme, furt, co je pravda. A tak trošku si jako myslím, že něco vyleze ještě. Já si myslím, ty jsi na začátku říkala na každém šprochu pravdy trochu. A měli jsme tady tenkrát tu, se přezdívá nějak španělská upírka, tu jsem dělala já, ta španělka z té Barcelony, nebo kousek od Barcelony, jak zabíjela ty malé děti. A byla napojená právě na tu nejvyšší vrstvu v Barceloně a našli vlastně ten seznam, kde si sepisovala ty lidi, kteří si kupovali krev nemluvňat a dětí. Takže... Já, kdyby to byla pravda, tak já si myslím, že by to neřekl. Protože by se bálo, že ho odstranějí. To si myslím já. Určitě by to neřekl veřejně. Na druhou stranu, možná přemýšlel tak, jak ty říkáš, že už nemá co ztratit. Sněž ve vězení, že jo? A chtěl třeba vyjednávat. Ale pak by jim třeba řekl nějaký jména. Ale třeba uvidíme tím, že teďka v roce 2021 šluz konec, už žádný podmínečný propuštění být nemůže, tak si to třeba v té palici přebere a řekne si, hele, stejně tady zní do konce života, tak si to nechávat pro sebe. Protože to by bylo strašný peklo, kdyby to pustil ven. No jako pokud ví nějaký jména a ještě jen jako nevytáh, tak teď je jako jediná šance. Tak jako nesiš tam schní do 90, to už tě pak jako na prd, když tě pustí. A jako pro dobrý pocit, že je jako teď jako pohaníš, to ti jako k ničemu není, že? No ale to šílené, jak to může být takhle napojený, no. No ale věřím tomu, že se to děje, je to hrozný, ale tady ty nechutnosti se dějou, no. Boha jo. No do politiky naší se pouštět nebudem. No. To je taky opravdu zločin, to víme, to víme. Takže děkujeme za pozornost, doufáme, že vás to dneska bavilo. A už mám fakt hlad. Já už se potřebuji napít. Tak mi jdeme papat takže a se mějte pít. Krásně, budeme rádi za odběr a like a pa pa pa. Ahoj.